Aleluya. Sedmdesátá minuta utkání, domácí zvyšují své vedení na 4-1, když Francouzi opět. Kapitán mužstva Bronislav Majer, číslo 10, tak to je 27. Zvyšují domácí své vedení na 5-2, když je u nich Franku chtěli hrát číslem 5, David Kološ. Jistý konec! Maleko! Česká stráže, to jste švého 5-2. A vám samozřejmě diváci děkujeme za vaši účast na dnešním mistrovské utkání, za vaši přízeň po celou sezónní dobu a těšíme se zase na shledanou na podzim při zahájení nového roku.